Proč nejsi pro kluky přitažlivá? Proč tě kluci nechtějí? Proč s tebou neflirtují? Proč se s tebou neseznamují? To se prozradíme v dnešním videu. Já pevně věřím, že dnešní body si tě netýkají, že to, že ty máš pocit, že s tebou kluci neflirtují a tak dále, je jenom tvůj pocit a že se na tohle video podíváš jenom čistě ze zvědavosti a protože se určitě chtěla tento kanál podpořit lajkem, odběrem a zvonečkem. Dole videu v popisku najdete všechny kontakty na mě. Pokud máte zájem o konzultaci, taky tam najdete odkaz na Buy Me a Coffee. Pokud jste se rozhodli nás jednorázově podpořit. Každopádně my se nezdržujeme, užij si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod nemám, že si až moc stěžuješ. Na prvním rande, na druhém rande, když budeš na kluka valit jenom svoje nějaké negativní zážitky, svoje problémy a tak dále, není se čemu divit, že to kluky k tobě tolik nepotáhne. Protože ve většině případech, v takových případech, kluci odchází z té schůzky vyždímaný. A ta asociace s tebou je vlastně spojená s tím, že všechno je špatně, je tam negativní energie, a já odcházím vlastně z té schůzky vyčerpaný. Čili ty jsi nevytvořila tu správnou asociaci pro schůzku s tebou, proto není zapotřebí si non-stop stěžovat. Ano, každý z nás prožíváme nějaký těžké období, to je fakt. Nicméně nestěžuj si na každou prkotinu v tomhle tom životě. Ta paní servírka už jde 5 minut, to je fakt hrozný, já vždycky takhle čekám, jsem pro všechny neviditelná a tak dále, tak dále. Tohle to nezapojuj prostě do flirtu a v komunikaci s lidmi. Jako druhý bod zde mám, že jsi možná až příliš zaměřená sama na sebe. To, že se máš sobě věnovat, to, že se máš nějakým způsobem rozvíjet a tak dále, je fakt. To neříkám, že nemáš dělat, ale nikdy ty můžeš být natolik vlastně zaměřená sama na sebe, že se ani nebudeš všímat toho, že vlastně kolem tebe nějaký muži chodí a že vůbec s tebou se chtějí seznámit nebo s tebou flirtovat. Ty si budeš říkat, já taková dokonalá, proč já se nemůžu najít toho partnera a čím více ty hloubáš prostě, že ty jsi tak dokonalá a tak dále, tím více vlastně blokuješ muže nebo dáváš jim takovou jistým způsobem stopku, protože nevyzařuješ svoji otevřenost k seznámení a proto se ti potom může zdát, že vlastně kluci se s tebou nechtějí seznamovat nebo že pro ně nejsi přitažlivá. Jako třetí bod zde máš špatnou hygienu. Já si myslím, že tohle to už je až tolik nehrozí. Krátka jednoduše. Jakmile chodíš s mastnými vlasy, jakmile prostě je máš mastný, oni ti ještě spadnou, čili nemáš objem ve vlasech, jakmile nepečuješ o svůj vzhled obecně, to znamená buď správným jídelníčkem, popřípadě nějaký tradiční krémy, nemluvím o make-upu, víte, že já jsem velký zastáncem toho, že dívka by neměla svůj obličej předělávat, ale jenom potrhávat to, co její i tak od přírody krásně dané. Každopádně pokud o sebe nebudeš žádným způsobem pečovat, co se týče vlastně, jak jsem říkal, vlasů, jakmile od tebe bude cítit krásná vůně, příjemná ženská vůně, tohle to bude pro muže daleko více atraktivní. Co se týče například samotných vlasů, když už jsme o nich dneska začali mluvit, my muži podvědomě, když vidíme zkrátka ženu, která má objem, která má hodně vlasů, tak na nás působí zdravě a to už je něco, co je pro nás atraktivní. To je na podvědomí báze, to je hodně na instinktu, nicméně my v ten okamžik máme větší sympatie k dané dívce. Jako čtvrtý bod zde mám, že až moc často před daným klukem mluvíš o svým bývalém. Jakmile začneš na první schůzce nebo na druhý schůzce si vylovat srdíčko, nakolik byl tvůj ex špatný a tak dále, tohle nebude tak atraktivní pro muže, protože za A oni si říkají, no tak ty možná v budoucnu mě budeš taky tak kritizovat, nebo si budou říkat, já to chápu, ale tím pádem ta holka nemá vyřešený vztah. Nebo za třetí se budou říkat, ta holka ode mě chce jenom, abych byl terapeut. A tohle to nebude pro muže tak atraktivní, tohle to nebude pro ně to, co jim bude dávat impuls, aby se s tebou seznamoval. Jako pátý bod zde mám, ve všem najdeš něco špatného, ve všem najdeš nějakou chybu. Ideální člověk bude existovat jenom v tvý hlavě. Tento ideál, který ty jsi vysněla, zkrátka jednoduše neexistuje. Pokud ano, tak takhle pevně věřím, že jo, a přeju ti to. Nicméně faktem je, že nikdo není z nás dokonalý. Ale ty můžeš dělat to, že se soustředuješ mnohem více na ty chyby, než na ty vlastně jeho kladné nějaký charakteristické vlastnosti. Seznámíš si s nějakým klukem, všechno je super, ale ty začneš na něm hledat chyby. On jí zkrátka a jednoduše, já nevím, pizzu Havaj, tak to prostě nemůžu být s ním a tak dále, a tak dále.
Myslím si, že rozumíš, kam tím mířit, nevím, proč tady mluvím o pizze. Jako šestý bod, nemáš sladěný nebo vybraný šatník, který právě bude sedět tvojí postavě, barvy, které budou vlastně tobě jako osobnosti sedět. Ano, takhle banální věc dáme, nicméně i tohle je to, co vlastně u nás mužů vyvolává to, že se chceme s danou dívkou seznámit. Tohle je to, co vlastně ti přidává na atraktivitě a nutí nás vlastně, aby jsme se s tebou šli následně sami jako první seznámit. Proto neříkám, hele, musíš stát před zrcadlem x hodin, musíš dělat tolik make-upu na sebe, aby prostě nebylo poznat tvůj obličej. Ne. Mluvím tady o tom, že stačí, ani nemluvíme o značkovém oblečení nebo cokoliv podobného, ale stačí, aby to byla správně vybraná barva a aby ti to správně sedělo k postavě, jak muži jsou pav a budou za tebou běhat. Jako sedmý bod zde mám, že ty vlastně se schováváš v davu. Nemáš tu energii, která by vlastně byla přitažlivá. Možná si člověk, který je víc uzavřený sám do sebe. Ten okamžik vlastně, existuje taková fráze, že v tenhle okamžik si pro ostatní neviditelná. Což je pravda, jakmile je žena, která vyzařuje energii, která vlastně má nějaký to svoje kouzlo, tak si ji člověk všimne mnohem rychleji. I přesto, že ji nebude znát, ale podívá se právě na ní. Jakmile člověk je uzavřený, jakmile člověk prostě chodí tak, aby se ho nikdo nevšiml, tak nakonec se ho taky nikdo nevšimne. Jako osmý bod zde mám, že se neusmíváš. Úsměv prezentuje otevřenost. Úsměv prezentuje tvoji pozitivní energii a tak dále. Úsměv je to, co vlastně jistým způsobem i flirtuje s daným klukem. Jestli se neusmíváš, jestli se non-stop chmuříš a tak dále, nemůžeš se divit, že potom ten kluk k tobě nepřijde a neseznámí se, protože ty můžeš permanentně vypadat naštvaná. A on se bude říkat, tak dneska asi není vhodná chvíle. Proto, jestli se ti nějaký kluk líbí, oční kontakt, usměj se na něj a popřípadě se neboj ho i oslovit, pokud vidíš, že on se k tomu nemá. Jako devátý bod zde mám, že ty vlastně vždycky najdeš důvod, aby jste se mohli pohádat s někým, nebo abys mu něco musela dokazovat, nebo ho přesvědčovat o něčem a zkrátka jednoduše nedáváš prostor tomu druhému. Jakmile budeš tvrdohlavě vždycky stát jen a jen na svém, nebudeš brát vlastně názory těch druhých v ten okamžik, to obecně lidi k tobě nebude moct stáhnout, protože my jsme obecně lidi velice rádi poslouchaní a máme rádi, když nám někdo odkejve prostě to, co my říkáme. Jo? V ten okamžik my jsme takový jako více cítíme sebevědomě a tenhle ten pocit my budeme vyhledávat a ten pocit vlastně nabízíš ty. Proto je nutné taky poslouchat a vnímat druhý, nedokazovat, nehádat se non-stop. No a jako desátý bod zde mám, že působíš falešně. Rozumím ti, nějaký kluk se ti líbí a ty chceš udělat co nejlepší dojem, no a v ten okamžik se snažíš vlastně ze sebe ukázat něco, co ve skutečnosti nejsi. A to je právě důvod, proč já vždycky říkám, buďte sami sebou, protože v momentě, kdy to budeš předstírat, v momentě, kdy budeš dělat něco, co pro tebe není přirozené, bude to od tebe cítit. A daný kluk si neuvědomí, že ty se snažíš kvůli němu vlastně vypadat lépe nebo na něho zapůsobit. Daný kluk si řekne, něco mi na té holce nesedí, přijde mi, jako kdyby něco předstírala. Proto v ten okamžik to je velice takový, řekněme, na tenkým ledě, kdy ty se snažíš dělat ze sebe něco, co ve skutečnosti nejsi. Tak dámy, neextrémně pozitivní video, ale pevně věřím, že ses na dnešním seznamu nenašla a pevně věřím, že ses na to podívala jenom ze zvědavosti. Budu rád za tvůj like, odběr, zvoneček, píš dolů do komentářů svůj pohled na dnešní tématiku, nějakým způsobem můžeš doplnit seznam, popřípadě nějakým způsobem se zaměřit na nějaký bod, který tebe nejvíce zaujal. Přeju ti, aby si co nejdříve k sobě našla toho pravého, i přesto, že se ti bude zdát, že prostě hledáš už věčnost, nezapomínej na úsměv. Úsměv je to, co je zdarma a zároveň tě udělá o 50, 60, o 100% více atraktivní. Tak, užívej si krásného pozitivního života, těším se na tebe zase příště. Zatím ahoj.